pořadu vám budeme ukazovat fakt těžkou dřinu a i z toho důvodu nade mnou v každém díle bude dohlížet šéf. Čau, šéfe. Ahoj, ahoj. Honzo, já jsem něco málo slyšel, tak jsem se teda jako nějakým způsobem vybavil sám. Bude mi to stačit takhle převlečení? No, já ti tady údajně ještě přidám určitě rukavice. Ty potřebuješ nějaký na ruce. Tohle jo. Tohle určitě. To nosíte? No, ono se to s těmhle, bez nich to jde špatně, no. Pokud to nevadí, tak... No, nevadí, je to fešná věc, to se mi líbí. Hele, co mě Honzo čeká dneska? Tak dneska tě čeká určitě nějaké naložení těch záchodků, to festival, pak vyčištění a zase zpátky přívoz. Mezi tím ještě nějaké vypouštění, říkáme tomu vysračkování. To zní dobře. Takhle se s tím škube? Takhle se s tím škube. Tam je nějaký jiný fígl, to není možný. Hele. No. A teď nahoru. Jak nahoru? Zatlačit. Jo. Tak a teď než ho tam zasedeme. A je to tam. Hele, čup. Pojď. Ty vole, takhle činnost to bys nežel. Tyhle to fakt nejde. Hele. Musíš se naklonit víc, jinak ti to ujede. Hele, no to je nějaká vysoká škola, ne? A je to. Tak takhle přesně se to nedělá. Ještě kousek. No, jdá je tam. No, vidíš to. Tyto kousky už jsi se naučil. To je šílený, ale. No, teď to zavážeme a jeden problém, ale to je už 12. Co 12? Záchodů. 12 minut na 12 záchodů. Na každé jednu minutu. Tak teď bychom potřebovali třetího, který nám to překortuje. A máme koho? Nemáme, tak budeš držet době. Cože? A jak to mám jako zvládnout? No, takhle. Jo? Vidíš to, jak jsi šikovný. Ale já mám tak minutu a pak to pustím, ale všechno. Oni spadnou jenom ty dva při nejhorším. Dělej. Dobrý? Jo. Krásná práce. Na tuhle pouzičku jsem se těšil, jelikož tam určitě těch 16 bude, to je teda fakt dřina. Hele, vzpomeneš si na nějaký nejvíc nechutný zážitek ze svého povolání, co se třeba tobě stalo? No z těch festivalů, no tak to jsou zážitky takový jako různý, jo. Je tam spěj v tom, že... Tak my po sexu většinou usneme, že jo, se říká, takže to chápu, že i tam se dá. Ta klobása nezdá se jako vám masnější? No tak je taková masnější. Jo, no tak já si odskočím na jednu z těch budek, jelikož tohle mi fakt dalo. Zdrubím odpoledne. Jo. Jo. No, myslím, že je konečně čas domluvit se s Honzou a tohle to vysát. Tam už toho je dost. Tak můžeme to nejhorší odsát teďkom, dokud nám to leží, pak to postavíme a umem. Ale tam jsou věci, o kterých bych řekl, že tam vůbec být nemůže. To je takzvaná babka. To babku znám. Teďko krásně. Můžeš. Stříká to zpátky? Stříká to zpátky, takže musíš opatrně. Jako i s těma hovnama? S těma hovnama. A máme kompletní. Skvělý. Honzo, já se omlouvám, já si musím jít dát panáka, tohle já jsem ještě v životě nezažil. A jelikož se toho na festiáku nasoslo do auta hodně, tak se musí ten fekální tlak taky někde upustit. No vidíš, to je klasika. Co je tohle? No. To jsou špatný ventily, ono fuj, tam vždycky trošku nateče. Máš takovou lahůdku na závěr, aby si se... Abych se z toho neposral. Tak co myslíš? No, skoro dobrý, no. Ještě by to chtělo doladit tou houbičkou. Houbičkou.
Vymazlená boudička. Co z toho? Ale tamhle hovno ještě. Ještě tady detailek. Vyladí. Foj. Podívejte se vy nejdřív. Tohle udělá ženská? No. Když si se divím, že ženský záchody vypadají hůře prostě. Jo? Tak já jdu na trom. No tak, byl snaživý, snažil se. Je vidět, že to dělal poprvé, že to není to pravý ořechový. Ono se nedá říct, jestli se mi to líbilo nebo ne. Přeci jenom celý den děláš, jak to říct slušně, s fekáliema, vynášíš hovínka, všechno, co je v tom obsahu. A ono je to spíš o tom, jak to přežiješ. Jako zaměstnance, no a kdyby se trošku vycvičil, tak dejme tomu, že ano. Dělat bych tady nechtěl.